Čus, je zdaši videa a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska tady máme mapu Spot the Difference se Simonem. Zdravím! A dneska to je taková minihra, v podstatě tohoto je podobného jako hide and seek, v podstatě, že jeden z nás se bude schovávat za nějaký určitý blok a ten druhý bude muset zjistit na té mapě, aby... Nebo co se vlastně na té mapě změnilo, protože ta mapa bude nějak vždycky předělaná, no prostě máte se rozhodně na co těšit. Já mám takový dojem, že ta mapa bude vždycky rozdělaná jakoby na dvě části, jedna část bude právě ta, která jak to má být, a ta druhá bude právě jakoby ten nějaký ten rozdíl. Ale uvidíme, nevím, podle mě takhle si nějak myslím, nicméně pokud se vám bude velik líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby řekněme 800 likeů, tak by to bylo vážně super a natočil bych tu mapu ještě s někým jiným. Tak jo, Simone, co si vybereš jako na začátek, co chceš být ten, co bude blok a ten, nebo ten, co bude chytat? Já chcem chytat. Tak si vem toho spotra, já si vezmu difference a dáme tady, že si můžeme vybrat mapu. Oh. Takže si vybere jako mapku, třeba tady mám daně deserts. Dal bych sem ty plains, to je také, na začátku také najvěc, také najnormálnější bych sem povedal. OK. A OK, dáme to tady zase hub a tady dáme start. Nicméně, mě by to zás zajímalo. Já si nemůžu vybrat. No, já to si děláš. Vydalo, takže... To si děláš srandu? No to jsem vědavý teda. Okej. Okay. No počkej, tak to, počkej, já nevím, kam bych si měl teda schovat, ale... No já nevím, kolik máš na to času vůbec. Třeba půjdu sem. Já taky ne. Ale... Já mám v momentě, jak ty se schováš a... Co? Hej, to něco? To si... nevím, že to tam vůbec děje. To si děláš srandu, že to takhle jde udělat i přes komandy? No dobré, mám to teda start playing, alebo? Počkej, click here. Aha, mám to. Aha, takže já mám 30 sekund na to, abych se pozrel po místnosti. OK. Já nechápu, kam se to teda dalo, protože já jsem to dal sem. A tady to teďko není. Počkej, tomu rozumím. To. Tak, to jsem vědavý. Nakonec se teda rozdělení není, já jsem si já myslím, že to bude rozdělený. Ano, možná těba to dá teraz preč a ty se budeš pozerat, kde to já hledám. Simone, řeknu ti, běž dopředu. No, je nemožen, já mám... Jo, tento... počkej, ne, teďko to tam je to tam. Aha, no. A ty se teraz na mě pozeraš, hej? Jo. A je. Hele, já myslím, že to nenajdeš, protože to tak jako tak najít nejde. Uha. Jakože to je fakt jako dost těžký a to podle mě to kámo nenajdeš. To ani podle mě si myslím, že to nepadne, že v tomhle ti já poradím. No, je tak... to grass. No jako to, já myslel jsem si, že to bude grass, tomu, že jsem tu, lebo jsem ho tu viděl. Ještě na skvěl si hovorím, OK, ten tu je tu jeden samotný. Ale bude to někde tuto, jisto je to někde tu. Já ti řeknu, hele, ne, fakt to nenajdeš, protože to byl jediný blok, který tady chyběl. Udělal jsem to fakt hrozně těžký, nicméně, běž, počkej, ti řeknu, otoč se, úplně na druhé straně, běž, no tak běž hovorím, že tu někde to bude. Sem, teď se otoč, běž tam, rovně. Ano. Pod stromem. Počkej, a dole. Počkej, ne, už tam byl u toho. Stůj a pod sebou. Kopni. Tuto podobně, hej. Ještě blok dopředu. Takto? Ano. No. Nice. To si robíš srandu. Vidíš, ono to bylo strašně těžký, ono tam právě chyběl blok, takže... Zkusme to urobiť takým způsobem, že teraz, keď půjdeme hledat, alebo čokoľvek, tak zkusme to urobiť tak, že vážně je to... Nehovorím, že hen to zrovna není věc, která by se nedalo normálně nájsť, protože já jsem si potřeboval schválně aj tie... Tieto, prostě, či se tam dá vliesť, či se tam nedá vliesť. Jo. Ty diery v zemi jsem si pozeral, ale skúsme to urobiť prostě, že ano, vidíš to, ale že... Tak normálnější, že to není prostě tak v zemi, chápeš, že no, však jo, však jo. A něco tam hodit, nebo taky podobné? Asi tak, takže jo, je to teda v podstatě jako nerozhodně, protože to bylo jako nějaký testovací, aby jsme viděli v podstatě o co jde. A ty běžíš teďko, nebo běžte ten difference, okay. Budeš to když tak střídat. Já jsem teďko ten spotter a jdeme na to. Takže no. Simone, schovávej ona, se. Ona i na mapa, no? A ty si můžeš vybrat vážně, čo si. Jo. No má, stačí jenom kliknout. Ale pozor, dej si pozor na to, že myslím, že ty to pak nemůžeš jakoby vyměnit, jo? Takže si zmáčkni jeden blok a hned potom teda už se musí schovat. Tam je čo jednoduchše, prostě nebudem to
nejako náročne robiť. Dobře. Tak som vedavý. Tak a potom klikni na to zelené. Tak klikni here, keď si dan, OK, jo. Rozumiem. 30 sekúnd mám na to, jo, to si až sa dám druhej. Hlavne ja nemám žiadny krumpáč, ty si měl krumpáč? A ono ti teda za chvíľu, potom po tých 30 sekundách. Takhle, ja viem, že mám teda 30 sekúnd na to, aby si teda porozhlídnul. A to mám celkom malé tie mapy na toto a... Celkem a jo, no. Je to zajímavé, je to zajímavé, isto. Tady ďoura. Kam ses mi schoval, Simone? Veď to zistíš možno raz, niekedy občas. A mne je sa docela... Je? No, teraz si na tým map... A nesi, ty čakáš? Jasné, vidím. Aha, don't ruin it. Já jsem hlavně zvědavej, co se stane. Aha. Jasně, já už to chápu. Já už to chápu. Já jsem už pochopil, proč já jsem tam předtím taky neviděl ten blok. Ty máš 30 sekund na to, aby ses podíval na originál té mapy. Ano. A potom musíš najít ten blok. Tak to je nice. Dobre, ja som naskôr som to urobil niečo takéto podobné, tak ideme na to normálne, hej. OK, ideme, teď budú diferencia. Možno im to kľudne ráte ako bot. Úplne pohodičke. Aaaa, počkej, dám inú mapu, pretože tá village bola taková malá. Nie, tak si to panička strašne. Tak skúsme dať túplnú zákrnutú desert, čo tu bola zvolená. OK, to bolo na začátek, tak jo. A ideme na to, dobře. Kam sa mám schovať teda? To je tupé... očividný, kam bych se mohl schovat. No, ale myslím si, že tím pádem máš asi jenom jako jednu možnost, kam se schovat, no. Tak jak chceš, můžeme to urobit chodně, já nevím. Já myslím, že máš jenom jednu možnost, no, nicméně, já si tady vezmu... To ti říkáte, budu, co si vezmu. Už jsem doufal, tak trošku. Akorát, já to tady teda nemůžu najít. Chtěl jsem si... Já to tam nemám? Jo, je tady, jojo. Jojo, počkej, klik here. Je to tam. OK, rozumiem tomu. Je sen, raz, dva, jeden. Rozumiem. Ježiš, tá voda nie je, dva. Tuto sú dve, tam sú dve. Tak to bude v tej vode, to mi ani nehovor. Myslíš? No, tak nejak. Tuto tieto svinie dve na kraji, to čo má byť? To jak si máš pamätať, ktorá bola jak... Ježiš, tá čierna obrazovka ešte na 5 sekúnd, to nemohlo dať hned. Jajha. Je to tam? No, vendary. Neeee, počkej, neeee! Počkej, ale ty sa to nepřišel. Ale ktorý to je? A myslíš si, že som to dělal jen tak? No jasné. Jo? No jasné. Tak schválně, jestli na to přijdeš. Ale tu sú dve, tu sa nič nezmenilo, to si pamätám. Víš o tom? Tuto sa tiež nič nezmenilo. Myslíš si to dobře? Jedne, že by sa zmenilo toto, a ešte mi tak napadá jedna vec, keďže pred chvíľou tu bola diera niekde, že? Ne. Ne? Ale teraz kde, že? Jebe, a to niekde už je kde? No. Ja si mohol byť aj tento goný, tento hnusný deadbush. Počúvaj, ja presne si pamätám, jak toto bolo a ja som úplne na to zabudol. Úplne. No ako? Nič, kašlem na to. Bež do háje! Tu si bež do hajzlu, tyjo. Vedel som to, vedel. Seš hajzlát. Fajn, ja budu teďko spotter a vyber si mapu. Počkej, ja som sa nezvolil síce, ale nevadí, dáme jakú teraz? Tak kvárc mne zaujíma. Kvárc, okej. Tak, vyber si... Ale si zvolím, či som tento... Ale nebačka, nie, som tu... Ale no tak. Tak som zvedavej. Tak to si robíš prdel? Ne. Takže těžký. Riadne. To si děláš ale legraci ze mě, to ne. Proč? A tu je to, čo chcem. No, nie je tu úplne to, čo chcem, ale vendali toto, či chceš alebo nechceš, toto si nezapamätáš. Som to ako zvedavej. Toto si nezapamätáš. Tak poď. Tak počkaj, ja si teraz volím ten blok. Hele, ne, to sa ne... Počkaj, toto si nezapamätáš, určite nie. Ale... Ale keď jedine, že by áno. Á, asi nie.
Tak a Tom, Dan. OK, jsem tady. To si děláš srandu. Simone! Ježi, mě tě tak hluto teraz normálně. Říkáš, že si to nezapamatuju, jo? No, určitě. To si není děláš šance, legraci, kámo! Není to šance, aby si to zapamatoval. No to není šance! Tak když jsi takovej vtipálek, Simone, tak já si tu mapu příště vezmu taky. Ale já si pamatám. So, what's the plan? Vendary, máš šanci z tak jinak, já nevím, 200? No, jako total. Tak co by to mohlo být? No, co, já fakt, to nejde jako by najít. Nejde, no. To bylo fakt těžký, takže vezmeme si jinou mapu, nebudeme si dávat tady tohoto, protože to bylo fakt těžký. Třeba Sea Temple, to by mohlo být zajímavý. Ještě promýšlám nad Glass Madness. Dobře, tak Glass Madness, to bude pro tebe taky super. A já budu Difference a Simon mě bude hledat. Ajajaj. Oh, no tak. Něco podobné, že? Krása, krása Simon, to se ti bude líbit. Mě, já jsem ten Sea. Počkej, tak kde bych mohl? Ale zase, abych se přiznal, je tady toho vážně málo, kde se jako schovat. Tak ono, tak to, na prvý pohled, keď vieš, s čím sa schováváš a čo všetko tam, nejaké faktory tam hrajú, tak áno. Ale v momente, keď sa máš pozrieť na tú mapu a teraz premýšľať nad tým, že čo tam vlastne všetko bolo, aj keď je to malinké, tak ti to nenapadne. To je ono, ale... Proste nie. Stejne. Tak kam já bych šel? Takhle takový naprt, no. Tak to asi jediná možnost jít sem, no. Tak jo. To čo je? Tady. Toto co? Čo má být? No. Jeden blok, tu si jeden, dva, tady. A já koukám, že se tady zase udělala jako díra, tu díru já jsem tady předtím. Může by ne? Jakože já toto ještě iba hledám, teda já se to iba pozerám, čiže... Okej. Okay. Jako... No, co jsem fakt zvědavej. No, ale to uhádneš ti úplně v pohodě. No. Vzhledem na to, že tu byly díry 3 a jedna byla tu. Tak byla na opačné straně. Ne. Kámo, já jsem tam byl ten blok předtím. Krása, to se mi podařilo, dobře. No, každém, to ne, že se těmi podarilo, to mně se nepodarilo. Ale, ok, tak zkusíme teda, a kolovočky, to mi mohlo být. Colorful. To máš, tak jo. To mě celkem zajímá. Já budu Summoner. Nebo jste Spotter a Harry Potter prostě. Toto čo? Vendali, tak toto je easy. Jo? Jako pro tebe nebo pro mě? Ono pro těba. Tak aspoň že tak. Díky bohu za to. Já si počkám, no. Prostě úplně v pohodě. Aha. Ježiši, to je proč je také lehké. No nic, ty já můžem rovno. Jo? No počuji, já nevím, či to nevymyslím trošku jinak, jako. Počuji, ale tu je to je symetrické, chápeš? Ale tak to je pohodě, ne? Však to je úplně na nič. Ale no tak. Ježíši Maria. To já rovno můžem spravit toto. Třeba si to nevšimnu. No, já jsem si myslel to samý u toho glásu. A ty, no, si, ty si tam prostě to bouchnul v oblok před tím, říkám, co? Tu je to prostě v prvom radě... No nič, to se ani neoplatí toto něčo vymýšlet. Okej. Okay. Však se na to pozri, on to je symetrické. Není. Je, však vždycky aj čo jsou na zemi tě farby, tak je to prostě... Ach jaj. Ty chceš říct, že seš tady? No jako, ne.
No, říkáš, že to je symetrické. No veď, jako, je to symetrické, jako, toto, uhádneš to. No, není o tom, že to neuhádneš, že? Ale... Já se bojím. Ne, to nemáš čeho bať, reálně se nemáš čeho bať. Okej, okay, tak... počkám si. To si nějak sradu, kámo, ne! Vážně, jsi nemohl vybrat jiný blok? To ne. Já, tak... Promiň. Snad to neuvádíš. Co? Ježišmarja. Ale to bylo symetrické, to sa aj farby dali zapamätať všetko. Bože, okej, okay, tak mně přijde, že tyhle ty červený jsou těžší než ty modrý. A tak, asi hej. Udělám ti radost, vezmeme si temple. No, dobré. A tentokrát se, počkej. Já jsem omylem na to klikol. Tak běž. Počkej, difference is now placing, jo, ty seš, full difference, tak jo. Tak to ještě běž. I am the one, takže tak. Počkej, možná si tu vybrat i toto? Ukáž, co tu je. Nehorší, že nevím, jak se ani volá tento blok. Já ti neporadím. No to mi je jasné, to se ani nepýtám také věci. Tak jo. Zkusíme nějakým takýmto způsobem. No hej, to půjde. Okej. Okay. Tady jsou takovýhle děury. Dva, ježišmarja, tak jsem mohl zapamatovat, hej. Byla šťastně. To už je těžší trošičku. Ani ne. Jako... Jedině, čo si tu můžeš, je to iba jeden blok, který si můžeš z toho vybrat všetkého, čiže... Počkej, tady jsou tři. Tři, čtyři. Tady to je dva, dva. Dobře, no tak uvidíme. Jako je tam iba jeden blok, který si můžeš vybrat, čiže ono tam není nič, čo můžeš ty na tým tak premýšlet. Jo. Tři, čtyři. Ty jsi zdal jako voda. Ne, to nemůžeš být, ten post. Asi je, no. Děura! Ale teda chybí tady děura! Na které straně, že? Do háje. To byla prostě moje taktika. Počkej, ale kolikátka? Já. Ježiš. Jo! A to byla náhoda, protože já jsem teďko tam nemohl bouchat do jednoho bloku a jen do lucerny jsem mohl, no. Ale akorát tam išlo o to, že tam byly dvě strany rovnaké, víš? A že kterou si vybereš. A ty se na tím ani nepromýšlel, ty si prostě išel hned po něj. Ne, já jsem právě si pamatoval, že jak jsem se spavnul a kde byla ta děura, víš? Na jaké straně. Ach bože, ok lidi, já myslím, že pro dnešní videjko by to krásně stačilo, pokud chcete, aby jsme natočili zase další blbosti, tady jsou to spot the difference, tak nám to napište do komentářů a my se uvidíme někdy příště, je, promiň. Jak to vždycky flákne úplně totálně. Že? Dobré, čo sa čuduješ toto zvukom novým? Nicméně to bude všechno, užijte si zbytek dne a čus!